Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska je to jenom takový rychlý informační video, uh, abych vám řekl, co se teď udělal na YouTube. Je to docela v p***, prostě nic jsem dlouho teď nevydával, za to se vám chci moc omluvit. Můžete si všimnout, kdo teda to viděl, kdo se to všiml, kdo je aktivní na mém kanále, jakože prostě sledovač, chápete? Tak jsem vydal video, YouTube mi ho smazal a dostal jsem strike, takže jsem tady den zase nic nemohl vydávat. A ještě před tím strajkem jsem měl hotový čtyři videa, ty jsem nakonec nevydal, protože jsem s nimi prostě nebyl spokojený. A teď, když jsem vydal tohle, prostě bavilo mě, chtěl jsem to tam dát a YouTube mě ho smazal, byl jsem na tak teď natáčím prostě jenom rychle takovýhle informační video, abyste viděli, co se vůbec stalo, kdo to ještě neviděl. Bylo to video s petardama, jo, a na YouTube to není povolen vlastně osoba mladších 18 let, ale je to napsaný i i v pokynech, tam prostě pro komunity nebo jako, chápete, že když je to s dozorem dospělý osoby, tak je to v pohodě. a jim to napsal, protože to bylo s dozorem prostě, byl tam se mnou můj milovaný tatínek a já jim to napsal, oni mi to prostě neuznali, jo, protože já nevím, jak jim to mám dokázat. Takže teď už pro vás mám natočen asi dvě videa, takže je pro vás vydám, jedno je úplně něco jiného, potom uh, jedno je, kde vám budu ukazovat moji jako pyrotechniku. A potom jsem ještě natočil taky nějaký testy, ale v těch testech nebudu vidět, abyste si nemysleli, že to je ně, něco, že bych se tam chtěl ukazovat, ale je to kvůli tomu, aby mi to nesmazaly, takže uděláme taky test, když mi to smaže, tak to prostě tam natáčet, ale určitě mě to baví, tak jako bude mi to líto, ale jo. Jenom jsem vám to chtěl říct prostě, že že jsem nějak prostě neodešel z YouTube, ale <laughs> jenom jsem měl prostě YouTube problém a zakazoval mi natáčet, takže jo, ale teďkon po tomhle videu vám zase budu vydávat častější videa. Tak tohle bylo teda všechno z tohle rychlého informačního videa, no a já se s vámi teda loučím u dalšího videa a čau.